Je odstartováno. Na startu vidíte Jakuba Ferrara, Josefa Krtce, Pavla Janíčka, Davida Poláška. V čele zatím vyrazí číslo 2 Josef Krpec, Jaro Kripku. A také jako první probíhá cílem. Petr Pospěch s Rytku s přehledem. No, nebylo to tak úplně s přehledem. Jo, startoval sedmý rozběh. Martin Mach, Jan Vidial, Martin Sobotka, Jan Hárva. Vyrovnaný souboj na druhé a třetí dráze. Kdo to bude? Jan Vivial jako vítěz. Devátý rozběh se nám rozběhl. Pavel Skoupil, Josef Slaný, Libor Macháček, Robin Mondrák. A ve druhé dráze vidíte šílený nástup Josefa Slaného z Borové. A se značným přehledem tento borec také zvítězil. Josef Slaný z Borové vítězem tohoto devátého. A máme odstartováno Michal Janíček, Honza Zeman, Jiří Krejčí, Václav Jaloubka. Vyrovnaný soubor první dvou dráh a bude to. No, zhora to vypadá na tak jako první do cíle dobíhá Milan Čapčík z Rytku. A podle očekávání v dráze číslo 2 s přehledem William Štinčík z Borové, kterého jsme zvyklí. Vyrovnaný souboj ve druhé a třetí dráze a teď to bylo opravdu těsné. A je odstartováno Michal Pátínek, Martin Fus, Lukáš Dvořák, Petr Pospěch. Zatím v čele dráze číslo 1, ale už ne, už to není pravda, teď se ptáme 4 a 3 a ve třetí dráze to vypadá.
dráha číslo 1, 2 a 4. A ve druhé dráze Jan Vivial, vítězem tohoto rozběhu. Thank you.
odstartovala. A zatímco Friedrich útočí, tak Zadu se chystá družstvo Ostravy ke svému prvnímu útoku. A Friedrichské družstvo letí pěkně rozvinutý útok. Ale voda nějakým způsobem někde se zadrhla. Voda jde špatným směrem. Tak, už je to strojníkový povedu zvládnu. Více nevím, 53. Takže státu si zhranami. Proč pořádku, voda vypadá, že mimo je hodně rychle, uvidíme, co dokáže kluci dopředu. A bohužel opět voda špatným směrem. Ale už jdou na plno, dolů na svých místech. Druhé místo, sbor dobrovolných hasičů Muglinov.